Na domácí půdě v hale u stadionu v Litoměřicích bojovali judisté Sport Juda Litoměřice na letošní mistrovství České republiky dorostenců v judu ocené kovy. Na závěrečný vrchol sezóny se nominovalo celkem 8 dorostenců Sport Juda. Tito závodníci si svoji účast na vrcholném domácím podniku museli vybojovat v českých pohárech a nazbírat potřebné body do žebříčku. Atmosféra v hale byla vynikající a hlediště bylo plné. Litoměřickým judistům přišlo fandit mnoho diváků, kamarádů i rodičů. Z hlediska pořadatelství dopadlo vše na jedničku, přesto po skončení turnaje vládlo v řadách domácích borců mírné zklamání. Ambice byly vysoké. Mistrovství se vydařilo, přijelo spousta lidí, kteří si tu nominaci vybojovali na svých českých pohárech a na těch kvalifikacích. Nicméně z pozice trenéra spokojen být nemohu. Dle mého názoru jsme měli vybojovat minimálně 4 medaile. Předpoklad byl 2 tituly plus další 2 medaile. V konečném účtování nakonec máme 2 stříbrné medaile, 1 bronzovou. Další 2 pátá místa a 7. místo. Nejsme maximalisti, nicméně i tradice litoměřického juda hovoří o tom, že ty výsledky měly být lepší. Borci byli dobře připraveni, nicméně si myslím, že svazovalo domácí prostředí a nedokázali se oprostit od té zodpovědnosti před svými blízkými a kamarády, takže nakonec to nedopadlo úplně dle našich představ, ale je to sport, tak jdeme dál a uvidíme v příští sezóně. Nejen trenér, ale také sami závodníci chyb, které je připravili o mistrovské tituly, litovali. Přesto ale litoměřiští judisté opět dokázali, že patří právem k tomu nejlepšímu v republice. Já jsem spokojený s 2. místem, ale mohlo to být i lepší. Mohl jsem to soupeře porazit, ale udělal jsem chybu a soupeř mě pak hodil. Začátečnická chyba, nastoupila jsem do osotogary, začátečnická technika, byla jsem v záklonu, soupeřka zkontrolovala, hodila. Jsem spokojená, že jsem se prala celkem dobře, udělala jsem sice jednu chybu, ale tak to se občas stává. No. Potenciál litoměřických dorostenců je nesporný a příští rok určitě cinkne i nějaké to zlato.